následující reportáží se ještě vracíme do uplynulého týdne. To se těž tady konal 10. ples v opeře. Letos se nesl ve znamení 200. výročí narození italského skladatele Giuseppe Verdiho. Valčík ovládá i ve svých 93 letech. Na stejném místě ho pan doma byl, tančil i v roce 1948 na historicky prvním českém plese v opeře. Tehdy mu bylo 28 a i tehdy se oblékl slavnostně. Zatímco v oblečení se zvyky téměř nezměnily, pan doma byl by mohl jít i dnes ve stejném fraku. Tareční program tehdy přeci jen trochu pestřejší byl. Ples v opeře. První ples toho druhu u nás. Dneska je to hodně valčí, dneska se dát chvíli všechno možný. Tango a slow fox. I tehdy bylo plno, i když na půlnoční kaká vůbec nedošlo. Čechy tehdy stejně jako dnes inspiroval k plesu v opeře ten slavnější, vídeňský, s mnohem delší tradicí. I Praha chce získat v plesové sezóně prestiž. My se snažíme se vídeňské tradice vycházet, ale co nám ještě trochu chybí, je takový samozřejmý přístup k těmhle událostem. V naší době byl dnes přece jen trochu luxus. Zvláště ceny vstupného značně předběhly dobu. Ani před 65 lety nebyl ples v opeře pro každého. Letos stála nejdražší lóže 60 000 korun. Pro někoho snobská zábava. Protesty, které plesy v opeře každý rok doprovázely, letos ale utichly. Možný důkaz, že Praha si na svůj ples v opeře zvyká. Pavel Sedliská, Česká televize.